Ahoj, vítám tě u dnešního videa, kde se podíváme na věc, která s technologiemi sice souvisí, ale půjde spíše o vlastně takové zamyšlení z pohledu ekonomie současných klasických měn a právě kryptoměn. Nějak obecněji se tedy podíváme nebo pobavíme se o inflaci celkově a pak se podíváme i na kryptoměny a inflaci či deflaci s nimi spojené, které si pak blíže rozebereme na Bitcoinu. Tohle téma zároveň představuje jeden z obrovsky důležitých argumentů pro využívání a investování do kryptoměn, který nemůže zpochybnit snad víceméně nikdo. Zároveň pak poslouží jako menší přiblížení toho, proč se Bitcoin často označuje za store of value, neboli uchovatele hodnoty, když jsou vlastně těženy další a další a jeho cena je určitě označitelná za silně volatilní. V první řadě, ale co je to vlastně inflace? Předpokládám, že naprostá většina z vás si pod tímto pojmem už dokáže představit to, že se vlastně jedná o nějaké snižování hodnoty peněz, a to v tom smyslu, že roste cena zboží a služeb, nebo přibývá peněz do oběhu, a tak se snižuje jejich hodnota. Takovou klasickou definicí je však to, že inflace představuje nárůst cenové hladiny zboží a služeb v ekonomice v daném časovém období. Druhou definicí, která nám k dnešnímu videu poslouží ještě trošičku lépe, je pak to, že inflace znamená snížení kupní síly peněz. Jelikož se pak kupní síla Bitcoinu dlouhodobě zvyšuje, jak vidíš třeba na té srandovní memečku, nemůžeme z tohoto pohledu Bitcoin označit za inflační. Změnu cenové hladiny pak počítáme jako takzvanou míru inflace. Přehledným a podle mě dost objektivním ukazatelem inflace, nebo míry inflace, je tady tabulka od Českého statistického úřadu, která ukazuje procentuální změnu cenové hladiny v měsíci v tabulce oproti tomu, jak vypadal ten samý měsíc v roce minulém. Díky tomu vlastně tabulka vylučuje nějaké sezónní vlivy a je dotčena maximálně dlouhodobějšími ekonomickými cykly. Jde tedy o to, že například v květnu letošního roku stály služby a zboží každodenní i dlouhodobé spotřeby v průměru o 2,9% více než v roce předchozím. Pokud bys tedy držel peníze čistě v českých korunách nebo měl otevřenou pozici, kterou bys plánoval uzavírat zase do českých korun, abys vlastně neprodělal čistě na inflaci, potřeboval bys ziskovost nad 3%. To je samozřejmě dost zjednodušeně řečeno, ale pro lehkou představu to určitě stojí za to zmínit. Každopádně zpátky ke zhodnocení toho, jak inflační Bitcoin či jiné kryptoměny jsou. K tomu potřebujeme ještě trošičku jinou definici inflace, a to jednu z těch úplně nejtradičnějších. Ta pochází už od British Currency School, a popisuje to, že inflace představovala navyšování zásoby peněz, a to takovými penězmi, které už nebyly ještěny zlatem. Takhle by měla inflace na penězích probíhat podle některých projednání, jako například publikaci This Time is Different, dokonce až posledních 800 let. V minulosti pak ověřitelně alespoň značná část dolarů byla doopravdy ještěna zlatem. To se pak změnilo v roce 1963, kdy tento backing, označovaný jako gold standard, skončil a z dolarů se stala klasická fiat měna, která není přímo jištěná žádnou fyzickou komoditou. V minulosti tedy inflace fungovala tak, že buď byly raženy nové mince přímo z daného materiálu, nebo byla alespoň oficiálně zajišťovaná nějaká rezerva v dané komoditě, v pevně nastaveném vztahu k dané měně. Už od 20. století pak už jenom centrální banky a vlády centrálně řídí tisk peněz a v současnosti už jsou navíc schopny vytvářet peníze jednoduše tak, že vlastně akorát aktualizují interní databáze, které slouží ke sledování fiat měn. Z principu této definice je pak sice Bitcoin také inflační měnou, ale máme zde ještě jednu informaci, kterou musíme brát rozhodně v potaz. Podle této definice je totiž inflační i zlato, které je bráno jako ten nejznámější bezpečný přístav či uchovatel hodnoty. Pointou je však to, že žádný jednotlivec ani instituce nedokáže vytvořit zlato jenom tak z ničeho, ale zásoba zlata je ovládána čistě přírodou a máme zde nějaký omezený maximální počet. Na grafu na videu pak vidíš celkovou zásobu zlata v tunách. Bitcoin už má v oběhu přes 80% celkového množství, a celková míra inflace v tomto tradičním pojetí se časem taky ještě výrazně snižuje. Jednoduchý zákon nabídky a poptávky by pak měl dlouhodobě zajistit růst ceny Bitcoinu, a to v korelaci se snižováním míry inflace.
Graf, který vidíš na videu teď, tak ten popisuje právě to, jaký je počet bitcoinů v oběhu. A na rozdíl od zlata si můžeme být jistí, že emise bitcoinů bude čím dál tím nižší. A to díky tomu, že inflace bitcoinu je zakódovaná přímo do softwaru, který bitcoin operuje. Jedná se tak o inspiraci Miltonem Friedmanem, který mluvil o nutnosti algoritmické a regulované inflace peněz, která eliminuje možnost lidské chyby a možnost manipulace formou monetární politiky z politických důvodů. Zde se pak tedy bavíme o jedné z hlavních charakteristik prostředků, které se mohou stát ochranou před inflací, a to konkrétně o vzácnosti. A jak vidíš z grafů samotných, Bitcoin je ještě vzácnější než zlato, protože máme pevně nastavený jeho maximální počet, který bez forku celé sítě není možné změnit, a míra jeho inflace se časem ještě snižuje, až dokud se úplně nezastaví. To krásně potrhuje i tento graf, který ukazuje procentuální míru inflace Bitcoinu od roku 2010 do roku 2018. Pokud pak nevíš, jak funguje snižování míry inflace, podívej se na video s názvem Halving od Crypto Kingdom. Druhým videem, které pro lepší pochopení těžby Bitcoinu určitě nezapomeň omrknout, je hashing anons. To ti zase přiblíží to, proč není možné těžit více Bitcoinu jenom tím, že přidáme větší výkon, a jak vlastně soutěž o těžbu Bitcoinu mezi těžaři probíhá. Obě tato videa pak najdeš na našem YouTube i v TV sekci přímo na webu. A na obě také najdeš odkazy v článku i v popisu pod videem. Upravování těžby obtížnosti pak popsal už samotný Satoshi Nakamoto ve whitepaperu Bitcoinu, kde píše, že aby byla vykompenzována rychlost hardwareu a lišící se zájem o provozování nodů, proof of work obtížnost je určována pohyblivými průvěry, které cílí na průměrný počet bloků za hodinu. Pokud jsou tedy bloky generovány příliš rychle, obtížnost se zvýší a naopak. Mimo Bitcoin pak záleží na samotné ekonomice tokenů, kterou si dané altcoiny zvolily. Často se setkáváme s algoritmickým řízením inflace úplně stejně jako u Bitcoinu, tedy například u Litecoinu, který má ten samý halving nebo podobný. Ale máme i spoustu dalších. Mimo to máme také altcoiny, jejichž maximální počet už je celý v oběhu. Na druhou stranu však máme i altcoiny, které nemají omezený maximální počet tokenů a jsou tak jasně inflační. A mimo těch taky altcoiny, které mají maximální počet pevně daný, ale v oběhu je jenom jejich část. Zbylou část potom emituje společnost, která za daným altcoinem stojí. To je pak to, co bychom u kryptoměn viděli určitě nejméně rádi, protože se jedná vlastně o ten systém, který provádějí centrální banky, a tyto coiny pak z tohoto pohledu ztrácí svou krásu, kterou Bitcoin přinesl. Obecně se tedy rozhodně nedá říci, že kryptoměny jsou dobrá ochrana před inflací. Tohle video by ti však mohlo pomoci při zamýšlení se nad investicí do konkrétního tokenu. Když se pak bavíme o Bitcoinu samotném, považuji jej dlouhodobě za rozhodně rozumnou ochranu před inflací klasických fiat měn. Jeho emise je totiž predikovatelná a pevně nastavená. Na druhou stranu je z tradiční definice stále inflační stejně jako zlato, protože bitcoinů v oběhu zatím ještě jen přibývá. V budoucnu se však dostaneme do situace, kdy už žádné další bitcoiny těžit ani jinak vytvořit nebude možné, stejně jako jednou musí dojít všechny v současnosti známé způsoby k navyšování zásoby zlata. Pokud bereme jednu ze současných definic inflace z úplného počátku videa, je pak Bitcoin díky své rostoucí kupní síle spíše deflační. Současná volatilita jeho ceny je sice k této definici dost zmatečná, ale když se na to podíváme z dlouhodobějšího hlediska, tak vlastně každý, kdo predikuje rostoucí adopci i kapitalizaci Bitcoinu nebo rostoucí zájem o Bitcoin, musí z tohoto pohledu Bitcoin označit za deflační. A jednoduše poslední jistotu máme v tom, že pokud držíme jeden Bitcoin, vždycky to bude jeden bitcoin z maximálního množství 21 milionů bitcoinů. A jenom lidí, kteří jsou označitelní za dolarové milionáře, bylo podle statistik z roku 2017 36 milionů. A to ještě není všechno. Navíc se ještě spekuluje nad znatelným množstvím ztracených bitcoinů, poslaných na adresy, nebo poslaných na adresy, ze kterých nejdou vybrat, a ještě jinak nevyužitelných bitcoinech. Tímhle bych dnešní video zakončil, určitě to stojí za zamyšlení. A děkuji ti za pozornost a určitě se neboj na jakékoliv nejasnosti, ale i třeba vlastní poznatky doptat v komentářích. Zatím ahoj.
Máš své těžební stroje stále vypnuté? Přesuň je k nám do haly pod správu našich odborníků a využij naše unikátní mining know-how. Aktuálně klientům generujeme 2 až 6 % čistého zisku měsíčně. Nemáš ještě vlastní hardware? Nevadí. Máme přístup k nejlevnějšímu hardwareu, který ti rádi zařídíme. Tak nečekej a zapoj se, dokud jsou ceny hardwareu na minimech a na Bitcoinu se nám otáčí trend.